Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou B3 a pustíme se do třetího cvičení. Prosím, nejdříve přečtěte zadání. Chvilku počkám. Mhm. Říkej, přečti a napiš. Tak na tohleto cvičení se připravíme pomocí interaktivního cvičení. Takže řekněte, co je tady na obrázku. Přečtěte. Aha. A vyberte. Buď ukažte, anebo pastelka. Mhm. Takže tam bylo ne? libuše, má, a na obrázku byly brýle. Jedeme dál. Řekněte, přečtěte. Vyberte. Jakub nese balík. Dobře, jdeme dál. Tohle to. Báru bolí zuby. Tak teď jsem zvědavý, jestli se si z prvního cvičení zapamatovali, co je toto za hudební nástroj. Luboš má hoboj. Oh zapamatovali. Výborně, takže to byla příprava a teďka se pustíte do toho samostatně. Obrázek, věta, vyberete, napíšete. Rozumíte? Výborně, dejte se do práce. Tak, a jste zpátky na porovnání řešení. Tak, otevřel jsem. Balík, Jakub nese balík a vy jste postupně psali B a L, I, K, měkké tam je. Brýle, Libuše má brýle, B, R, I, L, E, tady je tvrdé dlouhé I. Zuby, báru bolí zuby, z, u, -b i, správně jste obsali, hoboj, luboš má hoboj, h, o, b, o, j. Na konci jste nezapomněli dopsat tečky. Jsou to závěry věd. Máte? Výborně, chválím. Takže třetí cvičení je za námi a je super vypracováno.